Hezký den znovu ze stánku Sony, kde se před malým okamžikem představila nová Xperia XZ Premium. Než se nám dostane do rukou, tak vám tady ukážu pár drobností, na kterých Sony prezentuje nové vlastnosti tohoto modelu. Jako je například nový fotoaparát s 19 megapixelovým rozlišením a hlavně možností zaznamenávat video rychlostí 960 snímků za sekundu. A to prezentují právě pánové tady za mnou na nejrůznějších modelech. Pojďme se tady na to společně podívat. Tak, tady pán přede mnou teď natáčí letadlo, které se tam vlastně pohybuje. Aktuálně nám zaznamenává to video. Tak, video máme zastavené a jdeme se podívat, jak bude vypadat ve výsledku. A vidíte to perfektní zpomalení, kde je vidět dokonce i rotace té vrtule, tak to je opravdu něco moc hezkého. Can you try it one again? Once again? OK, jedno otočení a teď se letadlo prakticky zastaví ve vzduchu, tak to je opravdu moc hezké. Zkusíme se podívat ještě na druhou demonstraci. Teď tady máme zaznamenávání lítajících bublin. Tak, tady máme slow motion, vypnuto, zastaveno a jdeme se podívat, jak to bude vypadat. A vidíte přesně pohyb, jaké v každé bubliny a ten její přesný pohyb, tak opravdu musím uznat, že tohoto vypadá moc hezky a myslím, že iPhone má v tomhletom opravdu velkou konkurenci. Tak to byla demonstrace nového Sony Xperia XZ Premium a jeho nového senzoru fotoaparátu, který dokáže zaznamenat 960 snímků za sekundu. Ty záznamy vypadaly opravdu moc hezky a už se nemůžeme dočkat, až to vyzkoušíme na vlastní kůži.